sedm královských pečetí, rozlomení druhé pečeti, já jsem světlo světa, rok 2006. Zjevení Janovo 6:3-4, když beránek rozlomil druhou pečeť, slyšel jsem, jak druhá z těch bytostí řekla, pojď. A vyjel druhý kůň ohnivý, a jeho jezdec održel moc odejmout zemi pokoj, aby se všichni navzájem vraždili, byl mu dán veliký meč. Ze země je vzat pokoj. Rozpad mocenských struktur, destabilizace regionu zemí kolem Středozemního moře. Ať si již myslíme, že bylo spontánní či uměle vyvolané těmi, kteří ctí heslo Ordo Abchao, řád z chaosu a násilí v těchto oblastech. Arabské jaro, války Irák, Libie, poté Sýrie, vyvolalo následnou migraci národů. Migrační krizi. Důsledky zasahují celý svět. Mnozí jim však dodnes nepřisuzují patřičnou váhu. Na syrském Damašku se navíc plní proroctví z Izajáše 17:1 výnos o Damašku. Hle, Damašek přestane být městem, stane se hromadou sutin. Izajáš 17:3 zanikne pevnost v Efraimu i království v Damašku. To je dnešní Sýrie. S pozůstatkem Aramejců to dopadne jako se slávou Izraelců. Podobné proroctví, které se váže na poslední dny, je o Egyptu. Izajáš 19:1-4 výnos o Egyptu. Hle, pán jede na rychlém oblaku a vyjíždí do Egypta. Egyptské modly se před ním kymácejí, Egypt svou odvahu na dobro ztratil. Popudím Egypťany proti Egypťanům a bude bojovat bratr proti bratru a přítel proti příteli, město proti městu, království proti království. Egypt bude na duchu zlomen, jeho záměry zmatu, budou se dotazovat model a zaklínačů i duchů zemřelých a jasnovidců. Vydám Egypt v moc tvrdých pánů a mocný král bude nad nimi vládnout, je výrok pána. Že by arabské jaro? O posledních dnech již víme, je řečeno, že to bude jako za dnů Lota. Lukáš 17:28. Barack Obama se stal 21.2009 prvním afroamerickým prezidentem Spojených států amerických. Mnozí, naivně, věřili ve změnu kurzu po vládách Bushů a Clintonů. Na začátku Obamovy vlády mohly pouze dva státy ve Spojených státech například oddávat homosexuály. Po 6 letech jeho vlády to už byly všechny. Zároveň tento prezident, ve snaze prosadit demokracii v islámských zemích, vytvořil podmínky pro obrovské pronásledování křesťanů ve Středomoří a na Blízkém východě. Způsobil to tím, že rozdrtil režimy, které tyto síly držely na uzdě, a tak měli volnou cestu. Prostě řád z chaosu. Začaly války bez konce vzdáleně podobné té, kterou vedly Spojené státy v 80. letech minulého století ve Vietnamu. Rudý kůň ukazuje na mnoho zbytečně prolité krve, veliký meč zase na ty války. Přichází někdo či něco, kdo nebo co přináší mnoho válek a mnoho krve. Ten někdo není přímo Obama či jiný prezident Spojených států, ale je to takzvaný Deep State, hluboký stát, neboli tajná vláda řídící věčně nenasytnou mašinerii vojensko-průmyslového komplexu Spojených států amerických. Dnes je rok 2018. Porovnejme, k čemu směřuje dnešní svět, s tím, co tak nekompromisně prorokoval Daniel 7:23. Čtvrté zvíře, na zemi bude čtvrté království, to se bude ode všech království lišit, pozře celou zemi, podupeji a rozdrtí. Je to království, které se od předešlých liší v tom, jak bude vládnout, i v tom, co udělá. Rozdrtí a pozře celou zemi, podupeji a zotročí. Doposud to nedokázala žádná říše, která kdy světu vládla. Všechny národy ztratí svou identitu a budou se klánět jedině té jediné totalitní světovládě, totalitnímu světovládnému systému šelmy, která vše ovládne. A to je pojem, který se dnes nazývá nový světový řád. V následujících letech bude jeho formování zcela zjevnější a plně se projeví až s druhým příchodem pseudotvůrců. Celý svět se víc a víc vnoří do velkého soumraku a temnoty, bez důrazu na záchranu hodnot, které ještě donedávna reprezentovalo například skutečné křesťanství. To, které ctí Pána Ježíše Krista vnitru a ne kostel. Manipulace s veřejným míněním je děsivá. Pod maskou ušlechtilé tolerance a politické korektnosti se skrývá tvář ďábla, který vrhne na svět všechny své ohavnosti.
Je to otec lží, umělec lhaní, žonglér přetvářky, komediant skrytého zla a nemilosrdný zabiják duší. Zjevení Janovo 13.1 až 18. Tu jsem viděl, jak se z moře vynořila dravá šelma o 10 rozích a 7 hlavách, na těch rozích 10 královských korun a na hlavách jména urážející boha. Ta šelma, kterou jsem viděl, byla jako levhart, její nohy jako tlapy medvěda a její tlama jako tlama lví. A drak jí dal svou sílu i trůn i velikou moc. Jedna z jejich hlav vypadala jako smrtelně raněná, ale ta rána se zahojila. A celá země v obdivu šla za tou šelmou, klekali před drakem, protože dal té šelmě svou moc, a klekali také před šelmou a volali. Kdo se může rovnat té dravé šelmě, kdo se odváží s ní bojovat? Zde je již řeč o vládě pseudotvůrců. A bylo jí dáno, aby mluvila pyšně a rouhavě a měla moc po 42 měsíce. A tak otevřela ústa a rouhala se Bohu, jeho jménu i jeho příbytku, všem, kdo přebývají v nebi. A bylo jí dáno, aby vedla válku proti svatým. Zde je myšlen zanechaný, leč duchovně obnovený Izrael. A aby nad nimi zvítězila. Částečně. Dostala moc nad každým kmenem, národem, jazykem i rasou. Nový světový řád. Budou před ní klekat všichni obyvatelé země, jejichž jména nejsou od stvoření světa zapsána v knize života, ti zanechaní, v knize toho zabitého beránka. Kdo má uši, slyš. Kdo má jít do zajetí, půjde do zajetí. Kdo má zemřít mečem, musí mečem zemřít. Teď musí boží lid osvědčit trpělivost a víru. Toť doba Jákobova soužení. V tom jsem viděl jinou šelmu, jak vyvstala ze země. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila jako drak. Obraz falešného mesiáše. Z pověření té první šelmy, pseudotvůrců, vykonává veškerou její moc. Nutí zemi a její obyvatele, aby klekali před první šelmou, které se zahojila její smrtelná rána. A činí veliká znamení, dokonce i oheň z nebe nechá před zraky lidí se stoupit na zem. Pseudotvůrci a falešný mesiáš dělají zázraky jako Ježíš. Bylo jí dáno dělat znamení ke cti první šelmy a svádět jimi obyvatele země, rozkazuje obyvatelům země, aby postavili sochu té šelmě, která byla smrtelně zraněna mečem a přece zůstala naživu. Je jí dáno, aby do sochy té šelmy vdechla život, takže ta socha mluvila a vydala rozkaz, že zemřou všichni, kdo před ní nepokleknou. A nutí všechny, malé i veliké, bohaté i chudé, svobodné i otroky, aby měli na pravé ruce nebo na čelecích, aby nemohl kupovat ani prodávat, kdo není označen jménem té šelmy nebo číslicí jejího jména. Toť popis čipové totality a jedné světové elektronické měny s RFID mikročipy nebo ještě sofistikovanější technologií z této vycházející. To je třeba pochopit. Kdo má rozum, ať sečte číslice té šelmy. To číslo označuje člověka a je to číslo 666. Dnes je toto číslo detekovatelné na každém čárovém kódu při prodeji již téměř každého zboží. V tomto textu Bible je mimo jiné řeč o věřících v nebi. Znamená to, že tyto věci opravdu nastanou až po vytržení. Až závěrečná fáze druhého příchodu Pána Ježíše Krista na Olivovou horu pak učiní tomuto království tmy, novému světovému řádu. Definitivní konec. Daniel 7:26 až 27, avšak zase dne soud a vladařskou moc mu odejmou a bude úplně vyhlazen a zahuben. Systém šelmy rovná se nový světový řád. Království, vladařská moc a velikost všech království pod celým nebem budou dány lidu svatých nejvyššího. Nyní Pána Ježíše Krista. Jeho království bude království věčné. V novém cyklu času. A všechny vladařské moci ho budou uctívat a poslouchat. Nebude již negativní stav.